Tak obrovská gratulace, teď to konečně vypadalo, že jako by byl na tom ledě úplně jiný tým, co ty na to? Možná stejný názor, hráli jsme úplně jinou hru než předtím ty zápasy a konečně se nám povedlo zvítězit v normální hrací době a ještě velká gratulace všem klukům. Tady se vlastně ukázalo, jak ta hranice mezi úspěchem a neúspěchem je tenká. Ano, to je pravda vlastně, kdyby se prohráli, tak se nebo jdeme do těch barážových pozic, ale teďka postupem z druhého místa, což je super a doufám, že ještě třeba na to budeme. Co před tím utkáním jste si říkali, protože ten tlak musel být poměrně velký a snažili jste se třeba nějak odlehčit situaci? Byl to určitě velký tlak, ale šli jsme do toho s tím, že jsme neměli co ztratit, vlastně mohli jsme jenom získat, tak všichni do toho dali 100% a napadlo to tam, super. Co říct, tam po první třetině bylo, ten poměr střel byl naprosto pro vaši stranu a vzhledem k tomu, že ještě začaly vycházet ty střely, že se to k vám začalo odrážet, i to bylo určitě velké plus. To bylo jedno z největších plus v našem zápase vlastně. Konečně jsme začali střelit na bránu. Řekli jsme si to všichni, že budeme všechno střelit na bránu a vše tam něco spadne a vyšlo to. Ještě se zeptal na tu situaci u nájezdu, vlastně ty z toho hráče fauloval. Potom asi si hodně poděkoval brankáři Svobodovi. Moc jsem poděkoval Mirovi vlastně. Kdyby to nechytil, tak by to mohlo určitě změnit vývoj hry. Pro něho to byla určitě těžká situace nastoupit po takové době a do takového utkání. Byla to určitě pro něj, ale Mira to zvládl perfektně a moc gratuluju k tomu výkonu. A jenom to bylo super prostě, já nevím, co k tomu říct.